A zase na druhou stranu je Hele, ahoj. Zavoláme si. Čau. Tak a prosím tě, jo, opatrně, jo? Pa, pa. Čau. Sakra. Ještě 20 minut. No, to raději půjdu pěšky. Myslím, že potřebujete doprovodit. Ne, děkuju, půjdu sama. A můžeme se trochu pobavit, ne? Co to děláš, ty kretene, půjď z mě! Ale... Pomoc! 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 Nezdy! Pomoc! Půjď mě, ty kretene! Adéla je přesvědčená, že musí událost nahlásit na policii. Byla evidentně vystavena pokusu o znásilnění a měla velké štěstí, že se jí podařilo utéct. Jiná žena by takové štěstí mít nemusela. Fajn. Takže v kolik přesně jste z toho večírku odcházela? Bylo asi 12:30. Zrovna mě ujel autobus. Takže jste se rozhodla jít pěšky? Nechtělo se mi čekat další 20 minut. Mám to domů kousek. A to vám nevadilo, že jít v noci sama parkem může být nebezpečné? Co jste měla na sobě? Tohle? Ano. Na vašem místě bych zvážil, jestli je zrovna tohle vhodné oblečení pro noční procházky parkem. Znáte toho muže? Seděl u baru na tom večírku. Takže ho znáte? Ne, nevím, kde to je. Mluvila jste s ním? Jen jsem se ho zeptala, jestli ta židle vedle něj u baru je volná. Potom začal hrát šipky nebo co. Já už jsem si ho potom nevšímala. Takže jste si k němu chtěla přisednout? Jen jsem si chtěla sednout. A židle vedle něj byla volná. Jardo, přišel za tebou ten Soukup. Ať počká, mám tady to znásilnění. Takže, kde jsme to skončili? Ano, přisedla jste si na bar k tomu muži. Nepřisedla jsem si k němu, ale sedla jsem si na volnou židli vedle něj. Slečno, můžete se laskavě uklidnit. Dobře, tak se posuneme dál. Ten muž vás dostihl a dál? Řekl, že myslí, že potřebuju doprovod. Co jste udělala? No, odmítla jsem. Řekla jsem, že půjdu sama. A co udělal ten muž pak? Co udělal ten muž potom? Řekl, ať nikam nechodím, že se můžeme pobavit. Pak mě chytil kolem ramen a donutil jít směrem k lavičce. Měl zbraň? Ne. Vyhrožoval vám? Ne. Takže vás jen vedl k lavičce? Vlastně mě tam táhnul. Byl opilý. A co jste udělala vy? Jsem byla překvapena. Volala jsem o pomoc. Řekl mi, ať neřvu. Zakryl mi pusu. Pak trošičku ztratil rovnováhu, tak jsem do něho žduchla a rychle jsem utíkala pryč. Utíkal za vámi? Myslím, že ne. A dál? Dál? Šla jsem sem.
Aha. Takže on vám nic neudělal? Ne. Fajn, takže vás kolega chtěl doprovodit domů. Vy jste mu jasně dala najevo, že o jeho doprovod nestojíte. A teď jste přišla sem podat trestní oznámení, ano? Chtěl mě znásilnit. Oho. A jak to víte? Slečno, myslím, že trošičku přeháníte. Pila jste nějaký alkohol? Chcete říct, že jsem byla opila? Ne. Chci jen říct, že jste se na tom večírku dobře bavila. A když vás chtěl kolega doprovodit domů, byl to pokus o zblížení. To se občas stává. Řekla jste mu jasně, že o zblížení nestojíte a tím to končí, slečno. Myslím, že o žádný pokus o znásilnění vůbec nešlo. Radši se víc oblečte, vemte si taxík a nechoďte sama v noci v parku. Adéla, která původně vůbec neváhala a oznámení na policii jí přišlo jako automatické, je postupem policisty konsternována. Slova i chování policisty, které závažnost incidentu zlehčily, v ní vyvolává vztek, ale také stud a nejistotu. Doufám, že se dobře bavila. Počet do 5 do rána tomu teda říká výkon. Co brodneš? Co se stalo? Adéla popíše příteli, co se stalo po cestě domů a naznačí také průběh její několikahodinové návštěvy na policii a chování policisty. A ty se divíš? Nametená slečinka v minisukni jde o půlnoci sama parkem. To je jak z příručky pro uchyláky. Můžeš mi říct, proč jsi mi nezavolala? Celý týden se skoro nevidíme. Madam nezávislá si na jediný volný večer naplánuje večírek a ani nenapadne, že bych ji třeba mohl doprovodit. Tomu říkám důvěra. Než se já rozpát, pak si zajde na snídaně. Prosím tě, co ne. To tak nedramatizuj. Říkala, že to byla jen nějaký ožrala. A utekla se mu, ne? To mi fakt nikdo nevěří. Vždyť mě mohl klidně znásilnit. Ahoj, miláčku. Máme něco k jídlu? Na hlavě jako vlk. Měli jsme jednání s tou bankou, ani jsem si nestihl zajít na oběd. Ale klaplo to. Tak máme něco? Jasně, už ti něco dám. Ty nebudeš jíst? Ne, nějak nemám chuť. Měla jsem tak 4 deci. Možná mě chtěl fakt jenom doprovodit. Ale za to. Domluvil jsem se Šárkou a s Adamem do kino. A pak si můžeme zajít někam na skleničku. Už jsme strašně dlouho nikde nebyli. Co říkáš? Co je? Ty nemáš radost? Hele, běž sám. Já nějak nemám náladu.
Čau, Adel. Hele, na zítra jsme se s holkama domluvili na kafe do Hvězdy. Dorazíš, ne? A nebo jestli stíháš, mohli bychom ještě předtím skočit na shopping. Nechala jsem si odložit úžasné kozačky, ale potřebuji poradit. Asi ne, nějak nemám náladu. Jo, a odkdy jako nemáš náladu na shopping, co blbneš, to už je tuším tak po třetí, co z nás zazděla. Hele, nedělej caviky, na shopping máš náladu vždycky, pokud vím. Ale ty fakt ne. Nezlob se až jindy. Pozdravuj Nikolu. No jak myslíš, no, tak hele, tak se ozvi, až budeš mít chuť, no, pa. Ahoj. Neměla jsem si k němu přisednout. Co blbneš? Hele, co je s tebou? Ty jsi dneska nebyla v práci? Volala jsem ti. Andrea říkala, že jsi vzala volno. Ty jsi nemocná? Sekundární viktimizace je proces, ve kterém dochází k druhotnému zraňování oběti. Vznikají sekundární rány, které jsou mnohdy bolestivější než rány primární, které vznikly následkem samotného trestného činu. Zavoláme si. Čau. Tak a prosím tě, jo, opatrně, jo? Pa, pa. Čau. Sakra. Ještě 20 minut. No to raději půjdu pěšky. Ale myslím, že potřebujete doprovodit. Ne, děkuju, půjdu sama. A můžeme se trochu pobavit, ne? Co to děláš, ty kretene, pusť mě! Ale... Adéla je přesvědčená, že musí událost nahlásit na policii. Byla evidentně vystavena pokusu o znásilnění a měla velké štěstí, že se jí podařilo utéct. Jiná žena by takové štěstí mít nemusela. Fajn. Takže v kolik přesně jste z toho večírku odcházela? Bylo asi 00:30. Zrovna mi ujel autobus. Takže jste se rozhodla jít pěšky? Nechtělo se mi čekat další 20 minut. Mám to domů kousek. A to vám nevadilo, že jít v noci sama parkem může být nebezpečné? Během vyšetřování dochází ke klasickému případu sekundární viktimizace oběti ze strany orgánů činných v trestním řízení. V policistově otázce je obsažena pochybnost o výpovědi. V oběti budí pocit, že jí nevěří. Co jste měla na sobě? Tohle? Ano. Na vašem místě bych zvážil, jestli je zrovna tohle vhodné oblečení pro noční procházky parkem.
Policistův přístup naznačuje jeden ze stereotypů vnímání obětí znásilnění, se kterým se setkáváme u laické veřejnosti i profesionálů. Jedná se o mýtus o slušných a neslušných ženách a mýtus o atraktivních obětech. Oběť je stavěna do pozice provokatérky. Znáte toho muže? Seděl u baru na tom večírku. Takže ho znáte? Ne, nevím, kdo to je. Mluvila jste s ním? Jen jsem se ho zeptala, jestli ta židle vedle něj u baru je volná. Potom začal hrát šipky nebo co. Já už jsem si ho potom nevšímala. Takže jste si k němu chtěla přisednout? Policista pokládá oběti sugestivní otázku a implementuje vlastní koncepci proběhlé události. V oběti tím vzbuzuje směs pocitů zlosti, strachu a bezmoci. Jen jsem si chtěla sednout. A židla vedle něj byla volná. Jardo, přišel za tebou ten soukup. Ať počká, mám tady to znásilnění. Rozhovorem s kolegou se policista dotýká důstojnosti oběti a nerespektuje nárok na diskrétnost. Tím, že o Adéle hovoří jako o případu, situaci banalizuje. Takže, kde jsme to skončili? Ano, přisedla jste si na bar k tomu muži. Nepřisedla jsem si k němu, ale sedla jsem si na volnou židli vedle něj. Slečno, můžete se laskavě uklidnit. Dobře, tak se posuneme dál. Ten muž vás dostihl a dál? Řekl, že myslí, že potřebuju doprovod. Co jste udělala? No, odmítla jsem. Řekla jsem, že půjdu sama. A co udělal ten muž pak? Co udělal ten muž potom? Řekl, ať nikam nechodím, že se můžeme pobavit. Pak mě chytil kolem ramen a donutil jít směrem k lavičce. Měl zbraň? Ne. Vyhrožoval vám? Ne. Takže vás jen vedl k lavičce? Vlastně mě tam táhnul. Byl opilý. A co jste udělala vy? Jsem byla překvapena. Volala jsem o pomoc. Řekl mi, ať neřvu. Zakryl mi pusu. Pak trošičku ztratil rovnováhu, tak jsem do něho žduchla a rychle jsem utíkala pryč. Utíkal za vámi? Myslím, že ne. A dál? Dál? Šla jsem sem. Aha. Takže on vám nic neudělal? Ne. Fajn, takže vás kolega chtěl doprovodit domů. Vy jste mu jasně dala najevo, že o jeho doprovod nestojíte. A teď jste přišla sem podat trestní oznámení, ano? Chtěl mě znásilnit. Oho. A jak to víte? Slečno, myslím, že trošičku přeháníte. Z postupu vyšetřovatele je zřetelný efekt takzvané procedurální nespravedlnosti. Oběť cítí, že její popis události je zpochybňován a průběh vyšetřování začíná vnímat jako nespravedlivý a nedůstojný. Má pocit, že policista ochraňuje pachatele. Pila jste nějaký alkohol? Chcete říct, že jsem byla opila? Ne. Chci jen říct, že jste se na tom večírku dobře bavila. A když vás chtěl kolega doprovodit domů, byl to pokus o zblížení. To se občas stává. Řekla jste mu jasně, že o zblížení nestojíte a tím to končí, slečno. Myslím, že o žádný pokus o znásilnění vůbec nešlo. Radši se víc oblečte, vemte si taxík a nechoďte sama v noci v parku. A
Adéla, která původně vůbec neváhala a oznámení na policii jí přišlo jako automatické, je postupem policisty konsternována. Slova i chování policisty, které závažnost incidentu zlehčily, v ní vyvolává vztek, ale také stud a nejistotu. Doufám, že se dobře bavila. Počet do pěti do rána, tomu teda říká výkon. Co brodneš? Co se stalo? Adéla popíše příteli, co se stalo po cestě domů a naznačí také průběh její několikahodinové návštěvy na policii a chování policisty. A ty se divíš? Nametená slečinka v minisukni jde o půlnoci sama parkem. To je jak z příručky pro uchyláky. Můžeš mi říct, proč si mi nezavolala? Celý týden se skoro nevidíme. Madam nezávislá si na jediný volný večer naplánuje večírek a ani nenapadne, že bych ji třeba mohl doprovodit. Tomu říkám důvěra. Nevíš, co já rozpátra. Pak si zajde na snídaní. Prosím tě, co brneš? To tak nedramatizuj. Říkala, že to byla jen nějaký ožrala. A utekla se mu, ne? Partnerovo chování představuje případ sekundární viktimizace ze strany blízkých osob. V jeho reakcích se objevuje banalizace události, vyčítání a obviňování. To mi fakt nikdo nevěří. Vždyť mě mohl klidně znásilnit. Ahoj, miláčku. Máme něco k jídlu? Mám hlavě jako vlk. Měli jsme jednání s tou bankou, ani jsem si nestihl zajít na oběd. Ale klaplo to. Tak máme něco? Jasně, už ti něco dám. Ty nebudeš jíst? Ne, nějak nemám chuť. K sekundární viktimizaci ze strany blízkých osob někdy dochází ve snaze pomoct oběti zbavit se negativních pocitů, například převedením do legrace nebo zjednodušováním. Měla jsem tak 4 deci. Možná mě chtěl fakt jenom doprovodit. Ale za to. Domluvil jsem se Šárkou a s Adamem do kino. A pak si můžeme zajít někam na skleničku. Už jsme strašně dlouho nikde nebyli. Co říkáš? Co je? Ty nemáš radost? Hele, běž sám. Já nějak nemám náladu. Přestože v tomto případě nedošlo ke znásilnění ani žádnému fyzickému zranění nebo majetkovým ztrátám, došlo k emocionálnímu zranění oběti. Ahoj. Čau, Adél. Helena, zítra jsme se s holkama domluvili na kafe do Hvězdy. Dorazíš, ne? A nebo jestli stíháš, mohli bychom ještě předtím skočit na shopping. Nechala jsem si odložit úžasné kozačky, ale potřebuji poradit. Asi ne, nějak nemám náladu. Jo, a od kdy jako nemáš náladu na shopping? Co blbneš? To už je tuším tak po třetí, co z nás zazděla. Hele, nedělej caviky, na shopping máš náladu vždycky, pokud vím. Ale ty fakt ne. Nezlob se až jindy. Pozdravuj Nikolu. No jak myslíš, no? Tak hele, tak se ozvi, až budeš mít chuť, no. Pa. Ahoj. Adéla nemůže přestat myslet na prožitý incident.
Myšlenky a vzpomínky na událost omezují její aktivity. Přestože v této situaci oběť potřebuje podporu blízkých, projevuje se u ní paradoxní tendence izolovat se od společnosti a přátel. Okolí se začíná jevit jako přecitlivělá a divná. Neměla jsem si k němu přisednout. Co blbneš? Hele, co je s tebou? Ty jsi dneska nebyla v práci? Volala jsem ti. Andrea říkala, že jsi vzala volno. Ty jsi nemocná? V důsledku prožité emocionální újmy Adéla prožívá pocit viny. Ztrácí důvěru v sebe samu, cítí se bezmocná a zahambená. Tato situace vyžaduje profesionální pomoc a psychologickou intervenci, která oběti pomůže zpracovat pocit viny.